Tetris je hra na Lynx, akorát, že to není Tetris, protože se to jmenuje Tetris. Tetris. A jdu na to. No, vypadá to zajímavě barevně. Ježišmarja, on se mi to spustil, já jsem to nějak asi odmáčk. Dobře. Takže tímhle tlačítkem to otáčím a druhým tlačítkem anebo šipkou dolů to posílám dolů. Je to nějaký zvuk. Mám takový pocit, že není. Ale jo, něco to dělá, ale ne, že bych něco slyšel. A mám takový pocit, že ani ve videu nebude nic slyšet. No uvidíme, ale tamhle mám nějaký čas, jak dlouho hraju. Potom, kolik linek mám odprásknout asi, abych šel do dalšího levelu. Zkusíme jednu. Ne, kolik jsem jich odprásk, aha. Tak to nebude cíl. Pak jsou body, pak je level... Level 5, jo. To jsem nechtěl úplně. Potom je nějaký high score, počet hráčů. A vpravo mám seznam všech tvarů, který jsem už použil a kolik. A dole mám, co přijde v další, jako další kostka. A to je všechno. Tak to je nějaká na koleně udělaná hra. Jsem čekal něco trošku lepšího teda. A zřejmě žádný nový nápad to nebude mít, kromě těch statistik okolo. No škoda, no. No samozřejmě, jen co jsem si to zazdíl, tak mi přijde tady ta dlouhá. Tak, teď jsem si to asi odezdíl. No to, to nikam nepasuje. No tak to zazdím asi takhle úplně všechno. No. Ježíš Maria. A hlavně ona je tady nevýhoda toho, že já jenom ťuknu dolů. Třeba se přeťuknu. A ono už se to rozjede a dojede to až nakonec, že ono to jako nejde zastavit. Podle mě, no třeba teď, jo. Já jsem dal dolů a protože už to bylo nízko, tak než jsem pustil, tak už ta kostička další taky jela dolů. To ucpu, no takhle blbě. Že podle mě lepší by bylo, kdyby to šlo zastavit. A nebo když už by to nešlo zastavit. Tak aby si to neaplikovalo aspoň na tu další, co pojede. No takhle snad dnes to ještě zachráním chvíli. Oni většinou ty Tetrisy se zrychlujou a zrychlujou, až už to nejde udělat. Uvidíme, jestli to tady bude taky tak. Ale jelikož to je snad u všech. A protože když to tak není u všech, tak potom se z toho Tetrisu stává nekonečná hra. Pokud je to normální Tetris. Pokud je to nějaký s těma speciálníma kostičkama, které jsou nestandardní, tak tam může člověk skončit i normálně. A sakra. A nebo když hraje úplně blbě, tak tam se dá taky skončit úplně normálně. No zase, no tohle je hrozná nevýhoda. Ale tady na takovouhle věc, co se mi stane tady už po pátý, tak přece ten vývojář na to musí přijít, musí se mu to taky stát. Ale přesto to z nějakého důvodu, sakra, tam nechá a neopraví to. Takže já tady zhebnu, i když se to nezrychluje. Ale vymluvím se na to, že ty kostičky mi tam sjíždějí. Párkrát mi tam sjeli, ne, no, i když jsem nechtěl. No,
tohle už asi nezachráním, no. Většinou je nevýhoda čekat na tu správnou kostičku, která tam má přijít. No, tak tohle je hezký. Tohle je další věc. Ono se totiž zdá, že když někdo dělá Tetris, nebo když ho hrajete, že je to prostě taková primitivní hra, kde není co vymýšlet, ale ono tam docela dost věcí se dá vymyslet tak, aby se to příjemně hrálo. A jedna z těch věcí je třeba to, že když umisťujete, no, když padá ta kostička a pod tím už něco je, ona tam dopadne, tak ne, že se hned tam přilepí, ale ještě s ní za prvý můžete hýbat a ještě ji můžete otáčet, třeba půl sekundy nebo sekundu. A až potom se tam přilepí, protože často chodí takhle pokus po skocích. Že on to vlastně skočí k té zemi, ale ještě se s tím dá dělat a potom se to teprve vlastně přilepí. Tady to jede plynulé, což je hezký, hezčí, než když to jezdí po kostičkách. Ale to, lepí se to okamžitě. No. Takže já si to dám ještě jedno. Tady si můžu dát level 5, jasně. Když si dám jedničku, tak to bude extrémně pomalý. Zkusíme, že to pak zase neexitnu. Takže dáme si nejdřív 9. To bude rychlý, to bude hned po mně. Tady to nemusím ani dávat jako dolů, urychlovat. Skoro nestínu přejet z jedné strany na druhou. Odpálím tady aspoň jednu řadu. Já myslím, že ani ne. Tak teďka udělám tu chybu, která se dělat nemá. Tak já ji ani nedokážu udělat. Že budu čekat na tu jednu dlouhou kostičku. Hele, jednu jsem odprásknul. No a tím, že se to takhle lepí, tak já nemám šanci ani po té zemi ještě někam jako to posunout. No, takže to bych chtěl vidět. Když si dám jedničku, to bude extrémně, úplně nehratelně pomalý. To bych hrál roky. Další kostička mi jede ještě, ale já už to mám přilepený a nemůžu s tím hejbat. No, takže tohle je extra pomalý, no, a já se z toho ani nedostanu. Takže to budu muset zkazit. A oni se ty kostičky ještě nahoře objevují náhodně, nejenom v prostředku, ale různě na různých stranách. Což taky není úplně nejlepší věc, protože potom s tím člověk nemůže nějak počítat. A když si na jedné straně postaví komín a najednou se mu to tam začne vršit, protože to náhodně chodí zleva doprava. No a další věc je taky problém, že já můžu tu kostku poslat jenom úplně až na konec a už s ní nehejbat, už se tam přilepí. Takže když já vidím, že potřebuju kostku poslat úplně až dolů a až dole s ní hnout, tak to nemůžu nějak urychlit a musím čekat, až ona tam doleze tou svojí rychlostí. Normálně, kdyby to šlo třeba urychlit jenom po tu dobu, co držím dolů, že by jela rychle ta kostka a když pustím, tak zase se zpomalí a zase jede pomalu. Tak bych to krásně mohl šoupnout až dolů, tam kam chci, tam to pustit a nechat to jet pomalu a zašoupnout do strany. To tady právě nejde. Taky občas to člověk nemá tak vyměřený, že si to chce poslat sice níž, aby věděl, kam to přesně pasuje a ne úplně nakonec. Jenže tímhle si to zacpe. A když to má blbě vyměřený, tak to dá tam, kam nechtěl. A tady už po druhý jsem si splet tenhle ten předpovídač těch budoucích kostiček, že tamhle vidím žlutou dlouhou periferně. A myslím si, že mi přijde žlutá dlouhá, teď teda přijde. A ona furt nechodí a pak nejenom koukám proč a já jsem koukal tamhle na tu statistiku a ne na to, co mi přijde jako další kostička. Tak jako další kostička ten ukazatel většinou bývá nahoře, aby ho měl člověk jako při očích. A tamhle dole je takovej za prvý zapadlej a za druhý splývá s tou statistikou. A pořád tam vidím periferně tu žlutou dlouhou, že má přijít a ona nechodí a nechodí. Tohle nebylo chytrý. A zase jsem si říkal, no ale to nevadí, teď mi přijde zase žlutá. A zase jsem koukal na tu statistiku. No dobrý, no. To je přesně to, co jsem řekl. Takže to je zajímavý. Úplně taková jednoduchá hra. A kolik neduhů se v tom dá vyrobit? Bych ani sám neřekl, kdybych to teďka tady na vlastní oči teď hned neviděl. No teďka je to tam asi jo. Tak to tam už musím hodit a risknout to, anebo čekat. To ještě nepočítám
Nezapočítávám do toho to, že je to hra asi úplně potichu. A přece nějaký miniaturní zvuky slyším. Nebo vidím teda, že se tady... Ne, nevidím. Co mi asi zdá? Až budu něco odbuchovat, tak se podívám, jestli tu dělá zvuk. Třeba teď. Ne. Tak podle mě je to úplně potichu. Úplně bez zvuku. To bude asi zase nějaká hra vyráběná na koleně. Na ten Lynx. Ono tam moc her nevzniklo a ještě polovina z nich lidi dělali doma. A když do hry nedáte zvuk, tak bych řekl, že to bude jedna z nich. A tohle je přesně ta chyba, co bych teď neměl dělat. Dávat to takhle sem, aby tam vznikla takováhle dlouhá mezera. A teď jsem čekal na tu jednu žlutou, která třeba nepřijde a kvůli tomu skončím. Má se to zacpat něčím normálním, odpálit to a jet dál. Ale jakmile tady člověk dělá tohle, tak je vidět, že je to úplný amatér. No, ještě ke všemu, když se mi to takhle zacpe, aniž bych chtěl. Naštěstí mi teda přišla tahle dlouhá. Stačí se podívat na YouTube, na nějaký záznamy toho, jak to hrajou Japonci. Tam uvidíte, že oni to za prvý hrajou na ne level 9, co tady je maximální, ale level 90 asi. Tam už ty kostičky rychlejš, ani to nejde naprogramovat, aby padaly rychlejš. Někdy ani nepadají, oni se rovnou objevují dole. A tam právě nikdy nedělají takovouhle nudli dlouhou. Každou díru hned zacpou a hned to odpálejí. Když to není takový jako... To vytvoří takovýhle mezery dole. No, mně sice nikdy se extra nelíbilo to, když se ten Tetris, jako každá verze vlastně, se zrychluje a zrychluje do nekonečna, až to už vůbec nejde. A nebo aspoň normální nejaponský člověk už to nedá. Ale zase na druhou stranu to aspoň má nějaký vývoj, když to není moc rychlý, že se to moc rychle zrychlí, moc brzo. A má to potom konec, ale jak říkám, když tady člověk nestaví takovýhle komíny jako já, tak si myslím, že tomu, když se to nezrychluje, tak potom to může hrát vlastně do nekonečna. A není to už žádná výzva. No. Teď jsem přesně to ucpal tam, na co jsem si celou dobu šetřil. No, teď jsem to krásně odkryl a je vidět, že to vůbec nevadilo. No, takže teď jsem zase úplně na dně. Teď jsem to udělal blbě. No, zase blbě. No, je taky blbý, tohle nejde otočit. To je další věc, jo, která se musí u Tetrisu řešit, když ho vytváříte. Když máte kostičku, která je nesymetrická, širší nebo vyšší, když se otáčí, tak co se stane, když s ní zajedete takhle ke kraji a teď ji chcete otočit? Tady otočit nejde, protože se tam nevejde. Správně by, ale teď nejde otočit, jo, protože delší musí být o kousek dál. Aby to bylo hratelnější, tak by se měla dát otočit. Že jí to posune do strany automaticky. Protože když vy chcete jí otočit, tak musíte potom teda udělat dva kroky. Musíte do strany a pak jí otočit. A to zdržuje. Akorát když máte tu dlouhou žlutou, tak to musíte snad o dva posunout. No, teďka tohle chci takhle otočit a nemohl jsem. Takže jsem musel odjet od strany, otočit to, jak jsem chtěl, a zase přijet k té straně. No, takže nejde otočit, takhle taky nejde otočit, takže musím dvakrát tady s tou žlutou od té stěny, abych to mohl vůbec otáčet. To jsou takové záludnosti. Mě člověk ani neřekl. Člověk by řekl, hele, jak to, že se to tam nepřilepilo. A ještě jsem to mohl odsunout, to zkusím. Hele, tak v nějaký milisekundě, když s tím ještě hnu a je to dole, tak to ještě můžu podsunout. Ale to je teda opravdu krátký čas. Člověk by řekl, že prostě je to Tetris,
není na tom, co řešit, že udělám kostičky, které padají dolů a celá řada zmizí, hotovo. Ale ne. Teda jako jo, ale spousta věcí se na tom dá řešit, aby se to dalo hrát mnohem líp a bylo to hratelnější. A ta poslední věc, která se na tom dá vylepšit, je hudba. Která teda s hratelností vůbec nějak nesouvisí. Ne? No zase jsem si myslel, že přijde žlutá. Ta tam prostě tak svítí, že tím periferním viděním ji tam furt vidím v tom dalším, tom, jakože to bude další kostička, no. Tohle vyloženě mi tady vadí. Že mi to tam hází tu následující kostku a nemůžu s tím nic dělat. Mělo být udělaný tak, že když držím dolů, nebo ne, když držím dolů, když už je to udělaný tak, že když zmáčknu a pustím a už tím nejde nic dělat, že to odjede až dolů, tak dokud nepustím a znova nezmáčknu, tak další kostka nepojede dolů. Ale tady, když držím, tak jedou prostě všechny. Nebo aspoň, kdyby to chvíli čekalo po té době, v ten moment, když se objeví nová kostka nahoře, jestli opravdu ji chci poslat dolů. I když já, tohle je vlastně první hra, kde s tímhle mám problém. A přitom jsem hrál i jiný hry, kde stačí držet dolů a ty kostky pořád jezdí. Ale to asi nejezdili takhle, a tam jsem s tím problém ale neměl. Ale tam nejezdili asi takhle neomezeně až dolů. Tam jezdili asi jenom tak, že jsem je mohl zrychlit. A když jsem to pustil, tak se zase zastavili a jeli normální rychlostí dál. Takže tam to není problém. To si urychlím jenom kousek té cesty nahoře. A neskazím si tím to položení té kostičky, protože to už pustím, když vidím, že už jede to, co nechci. Že tady to jede automaticky až dolů, už to zastavit nejde. Nějak se mi to tady plní. Nezrychluje se to trošku. Je to furt stejný. To je asi furt stejný. Buď se to zrychluje hrozně strašně pomalu. Hele, teď se to zrychlilo. Tak ono se to fakt zrychluje. Sice nějak jako opožděně trošku. Jasně, on mi tady asi někde bude nabývat ten level. Že? No jo, já už mám level 7. No jo. Tak jo, takže to má konec. Respektive má to konec. No. Jakože to zkazím potom. Že to nemůžu hrát nekonečně dlouho, protože pak to bude tak rychlý, že už to nedám. Takže musím zkusit teď. No a zase. Tak já to prohraju kvůli tomuhle. Teďka jsem to posunul. A docela jsem to opravil. No, teď jsem to nemohl otočit, takhle jsem to tam chtěl dát. A protože jsem byl u kraje v obrazu, tak jsem to nemohl otočit a už jsem to nestihl. Posunout pryč, otočit a dát to tam zpátky. Přesně moje slova, co jsem tady kritizoval, to se mi děje. No, level 8, tak to asi končím. Teďka to šlo nějak rychle. No, tak když už to zrychlovat nepotřebuju. Pěkný. Tak teď už asi nic neodbouchnu. No. No, to taky pomalý posouvání těch kostiček. Že to, vím, kam to chci dát, dokonce to mám správně natočený, ale nedokážu to tam dostat. Ale to je možná jenom. No, tak to už je konečná. A hned konec. A já jsem vůbec nemačkal, jenom jsem dal do strany, jak jsem to ovládal doleva doprava. Protože tohle je asi titulní obrazovka teda. No, takže to by byl Tetris na Linuxu. Vlastně všechno to moje hodnocení jsem říkal během té hry. Takže nemá smysl se opakovat. Nezhodnotil jsem grafiku, ta je prostě základní, jednoduchá. Nevýhodou je asi ta grafika těch čísel vlevo a písmen. Písmen ani ne, ale těch čísel, že se to snaží hrát na nějaký digitální displej.
A jak jsou tam dost vysvícený ty zhaslý části, tak to mate a je to hrozně blbě čitelný. No ale to je asi tak, myslím, nalevo, ty bílý. Ty žlutý, teda ty zelený, u té statistiky tam, ono taky je to takový horší. No. Kdyby se úplně odstranili ty zhaslý části těch písmen, těch čísel teda, tak by to bylo úplně v pohodě a ničemu by to nevadilo. No ale to jako tomuhle nemůžu dát ani průměr. Jako. To má, vyloženě mi to hází klacky pod nohy, když chci dělat nějaké věci v tom Tetrisu a ono to dělá něco úplně, co nechci. Nebo mi to zakáže otáčet ty kostičky na kraji. Že by nebyl ještě takový problém, i dobrý Tetrisy tohle to někdy zakazujou, ale tak můžu to přičíst k těm nevýhodám. No. Podívám, že ten koukám, že ten počítač vůbec tady nic nevymýšlí, jenom náhodně tam otáčí kostičky a někam to posouvá. No ale ani s tou grafikou si tady nevyhráli, že by tam udělali jsme nějaký obtažený ty kostičky nějakým obrysem, aby to bylo hezčí nebo něco. No, takže za mě zklamání a úplně obyčejná hra, žádný bonus. Jako mám tamhle statistiku, dobře, no, ale ta mi zmizela okamžitě, jak jsem chcípnul. Ani jsem se nikam nezapsal, ani jsem si ji neprolí, takže úplně k ničemu. Při hře se na to nekoukám. Ani vlastně nevím, kolik bodů jsem nahrál, nic. No, takže podle mě hra udělaná na koleně a prostě obyčejný Tetris ničím nevymakaný s několika chybama a nedokonalostma. No. By mě zajímalo, co to uděláš, když počítač dohraje. To samý, jako když dohraju já. Takže to by byl Tetris na Links. A já tomu dám asi hodnocení odpad, protože nevidím smysl tohleto hrát. Jsou lepší Tetrisy teda. Nevím, jestli na Links asi ne, ale... I když jako... Ale jo, dám tomu odpad, no, si myslím. Takže já to vypínám. A budu losovat hru na příště. Tady odstraním ze seznamu Tetris. Odstranit řádek. Tady odečtu posílení platform. A vylosuju platformu. A příště teda budu hrát z NESu. A na NESu to bude něco. Co se jmenuje následovně. Tam je dost her, že to takhle čeká chvíli, než se to načte. A bude to následující hra. Devil World. To budou nějaký ďáblové, ne? Zní to jako plošinovka, pro jistotu vylosuju ještě dva náhradníky, jako vždy. Ježišmarja. Magical Taruruto Kan Fantastic World. Zase nějaký world. Japonská hra, neznám. Znělo to RPGčkovsky. Na rozdíl od toho Devila. Anticipation. Anticipation. Nevím. Nic mi to neříká. Jinak se můžete podívat tady na ten odkaz. Najdete tam seznam všech mých videí, který jsem nahrál. Odkaz je i v popisu videa, je klikací, nemusí se to opisovat. Můžete si tam pořídit odměnu, posílit právě nějaký platformy, které se budou častěji šlosovat, případně objednat hru na přání. No a příště já budu hrát na NESu Devil World. Takový pěkný, čistý název. To by mohla být nějaká hratelná plošinovka. Doufejme. Protože teďka jsem si zase moc nezahrál. 24 minut sice, ale jako Tetris ještě takovýhle divnej. Takže tohle bude určitě lepší. Těším se na to.